2F méně, můj doméně, není méně mě, ani SD. Reprodukuju rap, psychostel, rap kabaret, rap kabaret, Takže ještě jednou hezký odpoledne. Pro lidi, kteří tady jsou na Street Focusu, tak se začíná zapisovat do Pavouka týmy. Poprosím všechny, aby se hlásili tady na schodech u Jirky, tamhle jak je ten chumel lidí, tak tam už se zapisujete. Tak vás poprosím, kdo je tady na Street Focus, zapište se. Jak jsme rádi, že se tady bavíte, využíváte skákavé boty, malování na obličej, fotbálek, trampošku a rozjeli se i ty trička. Kdo má opět skatey a podobné věci, tak využijte překážky a bavte se. Jinak tohle odpoledne vám přinesla Proxima Sociale, kdybyste chtěli, můžete navštívit jejich nízkoprahový kluby, ať už Krok nebo Garáž, anebo se vás někde v ulicích najdou teréňáci. Zatím, bavte se. Posluchači, nabereme tempo, tak mi stačí 2F. Žilák zelená, koluje mi krev, tak proč se mračíš, potlač sobě hnev. Jsem Fogoš, Zanda, rybí rap je pro mě let fogy. Mlaví zeleně pro mě je světelná show. Bouřím lidi přede mnou, co se mnou nikdy nepřestanou věřit, že hip-hopu se nebude dařit v Čechách. Fogoš a flow, yo, vyskakuje tep, rytmus beatu podporuje rap, velet budu já. Jak se cítíte na závodech, které tady proběhnou? Je to tady celé, vyšlo počasí, takže překážky nejlepší, takže bude pecka. A jak se vám tady nomé úplně líbí celý to trampolína? Je to tady dobrý, pohodička, chilluje se tady jenom. Budou ty závody, nebudou žádný hecování, takový pojede se tak pohodička víc. A kolik myslíte, že přijde lidí na závody? Ale třeba počítám tak, nevím, tak kolem těch 9, 10. No, nevím, víc bych jakoby ne. Tak nevím. Tak jo, tak je to děčus. Pakovat s rapem freestylovat. 2F méně, můj doméně. Na druhém místě po velkém boji a statečném boji reprezentační tým Kroku. Tak pojďte ke mně. To se tady neříká, ne? Začnem chlapcovka. No berte. Tak a na prvním místě tak jedem, berte sladkosti, tím začne. Nechte mi taky něco! Chci taky!